Jsem jí napsal, nechceš přijet, a byl ještě trošku jako ožralej po kalbě. A... To nikdo neví, to jsem nikdy ještě neříkal na internetu. No protože holky nás ponižujou. Je Pepa lepší otec nebo milenec? Čau, toto je MJcast, Marek, Johnny a dneska jsme si tady pozvali dva páry. Máme tady fajného Nikol a máme tady Pepu Kurku z Angie. Čau. Ahoj. Jak jste se seznámili, ale chtěl bych, ať si do toho nemluvíte a jestli jakoby souhlasíte nějak, jestli vám to sedí, jestli to vidíte úplně to seznámení stejně, tak klidně poprosím tebe první, Angie. Jak jsme se seznámili? Tak my jsme se znali už díl, ale oficiálně jsme se seznámili na natáčení mýho klipu. A potom jako ten clash nás vlastně zblížil, že jsme si psali tak nějak, psali jsme si vlastně o tom, o těch zápasech, protože oba jsme tam měli zápas. Já jsem teda měla kluka, takže to bylo trošičku jako složitější, ale tam jsme se vlastně... A kdy tam byly nějaké první romantické náznaky a podobně? To jsme jako asi že... přeskočili nějakou jako rovnou dítě zasnubí. Tak kdy tam začala ta chemie mezi váma? Tak mně se líbilo jako dlouho, hodně dlouho od toho klipu, tak já furt říkala holkám. A jaký to byl klip? Já jsem natáčela tehdy jednu písničku, kterou mám s kamarádkou. A no, takže já jsem to furt říkala i holkám, tak říkám, tyjo, ten je fakt dobrý, jakože ten by stál za hřích. Takže jako... A kdo napsal první teda? Jestli to jako dáme, dá se to takhle říct, že někdo já napsal? Já jsem určitě, já jsem takovej ten jako dobíječ, nebo jak se tomu říká. Dobývatel, to je to slovo. Dobývatel. Takže tak. Dobíječ. OK, a to je... No, takže ty jsi dobila, dobývala. Já jsem dobývala, ano. OK. A bylo to jednodušší, než jsem si myslela teda. Mně to není těžký, chceš, nechceš a to... To si zaděláváš, ne? Teď už to samozřejmě těžší, že? Teď už... Teďka už je to těžký, no. Teďka teď je to nemožný nedobytný, snad. Nedobytný, jako. Vlastně, nedobytný. Super, dobrá odpověď, dobrá odpověď. Prošel jsi. No a tvoje verze? No hele, to byla moje faninka, nechce, že jo. Teďka to je spíš hejtr občas, teďka to střídáme, ale to byla moje faninka, no. Ona měla taky kluka nechce. A měla mě na tapetě, asi jste se nějak chytli nebo jsme, tak a dala si mě na tapetě. Ne, nemáš mi do toho skákat, počkej. To je fůl, prostě já řeknu něco a už tam do toho skáčej. Tak řekneš svoji verzi. Okay. Proto jsem začal s tebou, víš? Cože? Proto jsem začal s tebou, je mi to jasný, no, děláš dobře. No, takže jako by to ona mě sledovala tak a napsala mi jeden takový sloh. Ona měla, ty jsi měla někdy tři práce, myslím. A napsala mi takový pěkný sloh, fakt to bylo jako hezký. Že pracuje v baru, že můžeme zajít někdy na drink, nebo že mě zve na drink, že pracuje v restauraci, že mě zve na jídlo. A ještě tam byla cukrárna na dortiček, co bylo hubený, že to jí vyšlo docela ty dortíky a tak. No a tak jako říkám, to je hezky, samozřejmě jsem říkal, podělal na profilovku, říkám, tu dobrý, jako, pěkná. No tak jsem nějak odepsal a to, jak jsem tam měl jednou přijet za ní a to, a nepřijel. Ale pak jsem s klukama griloval a říkám, to hele, napíšu, jestli náhodou nechce přijet. A říká, hej jo, taxík na 500. A přijela, jez, pecka. No a vlastně já v té době jsem byl docela ještě pěkný, jako je hubený, víš, jakože to. A víš, jako vlasy tak nějak nabubra, víš, takovej tam prostě v té době. A to docela letělo. No a ona za mnou přijela a říkám, jo, to je pěkná, jako to, no. A oni se jakoby párkrát stalo, že tak za mnou přijela nějaká faninka nebo to a druhý den zase odjela, čau. A prostě upřímně, no. Kolik jsi tak holek, jak to mnou, tak, já nechtěl tohle to všechno ví, ale to a jakoby prostě... Kolik holek? No, kolik holek jsi dovez takhle, jako na grou. Ne, já jsem si nedovez, my přijeli sami, takže no, tak jsi to, ale na grouvačku, jo. No, jasně. A pak vlastně to, vždycky druhý den odjela tak. No a z Nikčou jako říkám, že to se mi fakt líbí, co jsme se jako sedli a to. A večer jakože nic nebylo. Večer nic nebylo, já jsem nějak nechtěl, chtěl jsem vidět znovu, že jsem se bál, že kdyby něco bylo, tak bych jí bral třeba jako každou. Jako, no, hej, ale to zase není to tak, že bych bylo třeba 100, jo, to vůbec ne. Třeba 95, ne, ani to ne, úplně v klidu. A prostě to. A pak jsme si za dva dny nějak zapsali mu hnedka druhý den, viděli jsme se znova a teďka máme tady dvouletýho prcka, to je úplně super týpek. A jsme spolu 7 let. No. Počkej, fakt 7 let, jo. Tak vy jste 10, co obdivuješ. Já jsem se chtěl zeptat, jestli byl ten klíč, že ten večer nic nebylo.
No, já si myslím, že trošku jo. Já si myslím, že trošku jo, že kdyby něco to, tak se trošku bojím, že by třeba jako... Takže rada pro všechny fanenky, které jakoby chcou zbalit toho svého kraše. Zajímavé, že oba páry to bývala holka. Jo, to jsem... No hele, co je? Musíme se být jako, oni by sami napsali. Co si z toho vzít? Tak se na nás podívej, vy byla takový namakaný, že jo. Ty vogo, přesně, já jsem svoji ženu dobýval. Ty jsi dobýval, já svoji ženu. Já jsem byl dobývaný taky. Ty jsi byl taky. Tak a vidíme, že to funguje v tom světě, že holky si můžou vybrat partnera. Jde to? Jde to. Jde to. 10 let, 7 let spolu. OK, a co první rande úplně stejně? By mě zajímalo, jestli vnímáte stejně. Úplně stejně, jestli to vnímáte stejně. Jako, jaký je ideální, nebo jaký jsme měli my? No, jaký jste měli? My jsme neměli rande, to bylo jako, že rovnou přijeď. Do postele. No, jo. Prostě napsal... Tak popište to první rande. Dobře, jsem mi napsal, nechceš přijet, a byl ještě trošku jako ožralej po kalbě. A... Jo, tak přijela a to vlastně bylo naše rande, no. Koupili jsme vína, nebylo to, jako jsme byli ještě koupit ty vína dvě. Co budeme pít, tak asi víno, ne? Já dřív jako hodně chlastal, takže... Okay. Takže to bylo naše takový vždycky takový opilecký. My jsme neměli vlastně rande. Taká nuda, no. Co? A nemusíš se tvářit jako, že... Chápu. Prostě kupuješ tu večeři. Tak to otočíme, řekl pěkně. Tak pojďte říct každý svoje ideální rande. A možná vás to inspiruje to udělat to první rande. Po 10 letech teda. Po 10 letech. Ideální rande. Tyjo, tak asi jako nějaká večeře při svíčkách. Ty to úplně vidíš před sebou. Jo, já to určitě to úplně představuju. Šáňo, teď jako úplně bys jako vybral nějaký jako dobrý víno, nebo šáňo, rozumíš? Ty bys to ochutnával. Teď bys byl vtipnej celý večer prostě. Já bych se smála, byla bych. No to by bylo super. Tak to je pro mě nejhorší rande. Jak tam seš úplně, vole. Přineste mi tohle víno. Ano, prostě. Ani nevíš, co ti nese za víno vlastně, vole. Děláš, že tomu rozumíš. A jenom si říkáš, ty vole, tak vyspíme se spolu dneska, vole, nebo nevyspíme? To nikdo neví, to jsem nikdy ještě neříkal na internetu. No nic, tak není moc zajímavý, protože jsme hráli jen ping-pong, jako, ale protože jsem měl hospodu, mamka měla hospodu. A když za mnou přijela, tak večer byla grilovačka, ale ty jsi přijela nějak před grilovačkou, myslím, že jo. No a šli jsme k nám do hospody, že jo. Tak jsem ti zaplatil frisko. Mohl být frisek, ale... Stačí frisko, vydaj nějaký drahý šampáňa a frisko. A já musel k Vietnamcovi do večerky pro vína, ty frisko. A šli jsme hrát ping-pong, no, jsme hráli jako ping-pong. Teďka Nikča, to můžeš klidně říct, že ty jsi o mně myslela hrozně, že jsem takový ten slušný. Ty jo, jo. No. Slušný jako kluk úplně, ale to bylo, že cigáro, pátý pivo nebo tak, a úplně jako, se jako divila Nikča. A to až si pak řekne, až si řekneš ty. No když jsme hráli ping-pong, pak jsme, možná jsem ti zaplatil možná i druhý frisko, to už je mazec jako. A já jsem to napsal na lednici, tý mámě. Jo, já psal jsem to na lístech, no. A pak vlastně jsme šli na tu grilovačku, jakoby, no, nic jako úplně romantického to taky jo, nebylo. Jo, jako. Pak ještě s tou rukou. Co s rukou? No, abys mi dal ruku. No teď se hádáme, jo? To se hádáme na nějakým, to bylo místě, ale to bylo třeba 2 týdny potom, než jo? To nebylo v ten den. To bylo v ten den. To ne... Fakt? To bylo ten den, že jsem se odhodlala. Po těch... Ne. Jo. Za ruku. Jo, dál jsme ruku. Vůbec, na už to začíná. No to ne, v první den jsme se nechytli za ruku. Jo. Víte o tom, že ten 7. rok je nejvíc kritický rok? Vím to, jo. Jo, já vím. Jenom, že tam jako se dívám na vás, jak se to... Ne, to nebylo. Hnedka první den jsme se přece nechytali za ruku. Jo, a teďka první dnes mi řekla dej pác. Jo, řekla dej pác. Jo, za mě si o tom zasahovat nebo ne. Já bych mě nechala. To je jedno, prostě do teďka se nemůžeme shodnout, na jakém to bylo místě, jsme si poprvé chytli za ruku a nechtěla řekla dej pác, jak psojka mu úplně. A tak jsme se chytli a do teďka se hádáme, na jakém to bylo místě. Ale to je... 7 let. Lesenská má pravdu, fakt. Kdo byl víc ožralej v tu dobu? Já, vždycky jsem já. Tak. Vy jste se seznámili a už jste byli influenceři, jakoby už jste byli známí. Jak ovlivňuje váš vztah, jakoby ta vaše práce?
No, docela jako, teď už tolik ne, ale na začátku mi hodně jako lidi si myslelo, že mi do toho vztahu vlastně můžou kecat a furt mi říkali, že viděli Pepu tamhle a tamhle, mm-hmm, že to bylo takový jako nepříjemný. Mm-hmm. No. To musí mít hodně vliv na to psychiku, ne? No, teď už jsme ve fázi, kdy si jako fakt věříme a spíš nad tím jako mávnem rukou. Já jsem viděl tvůj komentář někde. To bylo no, to bylo teďka nedávno. Teďka vlastně nedávno jsem byl jako na přehlídce vlastně s Nikčou Uhlířovou, bylo tam nás daleko víc, ale tak my jsme tam byli k sobě jako nejblíž věkově a známe se hrozně dlouho. A takže jsme šli jako na raut prostě, dali jsme si prostě jídlo a kecali jsme. A pak, když jsem odcházel, tak jsme se loučili. Ale s každým. Normálně pusu na a hned v tom moment, jak jsem byl takhle, já ještě ani nedávám pusy, že jo? Já dávám prostě jenom ličko, takhle. Takže jak jsem byl jako za ní, tak hnedka fotka do extra, Kůrka Laškoval jako s Uhlířovou a přitom ten komentář, a přitom má doma krásnou jako snoubenku a dítě. Víš, a prostě, ale hele, já jsem v tom od 24 let vlastně, když jsem vyhrál muže roku, takže já jsem na to zvyklý a vlastně se mnou to vůbec nic nedělá, že mi někdo napíše třeba, plácnu teďka, jo, to Anži tě podvedla, já jsem to viděl tam, tak to vůbec jako nic, to vůbec pro mě neznamená, nebo něco, prostě tohle, tak vůbec tady na to nereaguju. A to samý vlastně, že jí může napsat někdo o mě, já jsem ho viděl tam jsem prostě ani nebyl třeba, mm-hmm. Takže ty lidi jsou takhle jakoby... Zákeřní? Jako docela dost, ze začátku, když začínáš vlastně a seznámí se tak hodně, protože asi nevím, z jakého důvodu, ale pak když už se na tebe jako zvyknou v tom stavu, tak už to tak není, ale věřím, že třeba když, já nevím, jak to mám říct, aby to nevyznělo blbě, jakoby jsem měl i holčinu, co se nepohybovala takhle v těch kruzích, nebo nevěděla, jak to jakoby funguje, a ta to prostě nedala. Mm. Víš, jakože kdyby vyšel... Což jako chápu. Já to taky chápu. Kdyby vyšel tenhle článek a byl jsem třeba s tou holčinou půl roku a vůbec nevěděla, jak to funguje, tak podle mě se mě vysere. Jakoby, že... A Angie, ty už jsi taky imunní, jakoby vůči tomu, že jako... Ze začátku jsem nebyla, no, jako ze začátku jsem byla taková, jako že no, a teďka jsem začala přemýšlet nad tím, víš, jako že co když je to pravda, no. A to, ale teďko prostě, já nevím, to budu tak, že si fakt jako věříme a vím, jak se Pepa chová, když je jako beze mě. Ale já, promiň, že ti skáču do toho, ale já to mám prostě tak nastavený v hlavě. Mám takovou pikantnější otázku na tebe. Je Pepa lepší otec nebo milenec? těžký, co? To není těžký, vole. Jako otec určitě. Nebo ne, to jsem měl. Nebo? Dobře jsi to řekla. Ne, on je fakt jako, ale taky já jsem neviděl nic. Tam není správná odpověď, co myslím. Tak co bys odpověděla ty? Jaký otec? No, vidíš. Tak posedme. Jako s ohledem na to, že se jednou na to můžou kouknout vaše děti, tak je to asi dobrá odpověď. Ne, jako on je fakt jako skvělej táta. Fakt, jak já jsem tady to neviděla, že vlastně on týden dělá, týden má volno a já se podle toho taky jakoby musím zařídit. Tím pádem my fungujeme oba. Není to, že by to bylo prostě jenom na tý ženský. Což jako prostě taky se jako jen tak nevidí. Super. Jo, takže jsou tam i varianty, kdy ty odjedeš vyřizovat si a ty jo, si... Jo, já mám firmu a mám obchod v Praze, takže já prostě musím dojíždět, pendlovat, takže využívám ten týden, kdy on má volno a je s tím malým a já si můžu zařídit prostě svoje věci a svoji práci. No. Mm-hmm. Mm-hmm. Tak to jako otec si s tím dítětem dost spojený, to je takové... Jo, včera jsme byli na plavání třeba a tak, tak pro toho jednoho je to ještě pro chlapa ty vole dost složitý, jako převlíknout, vole, pak do těch plaveček, pak ho vysušit, vole. Je to pak... jiný tlak, že jo? Vole, tam je to prostě strašný, a on vždycky je z toho úplně vyplašený, aha, říká, myslím, neboj se, prostě ale zmákli jsme to krásně, no, takže... Ještě pak musíš, vole, jednou rukou dělat, vole, jídlo, protože on už brečí, že jo, vole, druhou rukou, vole, utírat prostě, nandavat mu plínu, takže je tam tak, je to no. Jako složitý, to byla zkouška. Ale ten pocit pak víš, že je zvládnu. Ještě je ta ženská. Dobře ty, ale.
Bang. A já ještě jako frajer, že prostě pak půjdeme pěšky z toho plavání, ne? To nějakých 40 minut nebo 45 minut, že prostě procházka, tak bylo hezky, ale v půlce ty vole začalo sněžopršovat, ty vole. Úplně, vole, já jsem se tam klepal, vole, ještě jsem neměl tu plachtu a potkával jsem ty maminky s tím kočárkem úplně zabalený, ne, celý iglu. A já tam, vole, tam smál, vole, jdeš, kapal, vole, a ty matky takhle koukaly, vole, jako šli, vole, a já, ty krávo, ty mě má zabijou, vole, dolaj sociálku. Nenapadlo tě podívat se na počasí? No, ty mamky asi je očividně. Nenapadlo, a já bych si stejně nevzal ten takový ten asi, no, ten, tu pláštinku takovou. A bylo to jako v pohodě, ale prošli jsme se, pohoda, takže všechno jsem zmáknul. Super. I na mě ty maminy koukají divně, jako, takže buď v klidu. Proč? To je fakt už fraška. Já mám pro vás takovou otázku z psychologické poradny úplně. Řekněte, čeho si nejvíc ceníte na partnerovi teďka. Kolik to musí být věcí? Tak dejme tři věci. A ještě potom bude, co vás sere na tom. Jo, jo. Ale to je jednodušší. Začneme tím hezkým. Začneme tím hezkým. Ne, taky. Můžete tam dát reklamu. Reklamu. No, tak určitě to, že je zodpovědnej. I když to mě i štve. Že prostě musí být všude na čas a když není na čas. Já jsem dneska, vole, já jsem mám vylíz kůže. 20 minut, že ho předem tam stepuje někde. Já jsem vždycky, protože tak, vole, vážím si toho času toho druhého, rozumíš? Já jsem z toho, vole, na mrtvici. Dneska jsme přijeli o hodinu později. Tyčo, já mám vyskočil, vole, z auta. Já jsem nechtěl přejet, vole, ani. Kdyby to bylo jako moje, že byste vyloženě pozvali mě, tak já už bych nepřijel, vole, kdyby vole, mi do toho hodila takhle vidle hodinu. Vole, takže zodpovědně, že je to skvělej táta, to tam můžu dát, ne? Jo. A ty jo, to je těžký. A že hezkej, může být. Jo, tak já si myslím, že tam to bude v tomhle pořadníku, tebe taky, ne? No, Angie má super vlastnost a to je cíle vědomost takovou a to jsem u nikoho moc ještě neviděl, že má hrozně jako super buňky na podnikání vlastně takový tyto a co si jako zamané, tak já třeba řeknu, ha, mohli bychom začít dělat podcast, víš, a třeba rok hovno. A bude ta, co tě do toho furt jako bude tahat, takže takový jako můj motor a motivátor, bude jako lepší. To my máme stejně, no. Jo, to prostě. Tah na branku a jo, tak pohodě, ještě to počká. Takže prostě mi možná spoustu věcí uniká a díky ní vlastně jsem tady v tom jakoby lepší. No, tak určitě s tou mamkou to je jasně, že to super máma. Starostlivá, hodně starostlivá. Pracovitá, hodně pracovitá. Hodná. Jsou čtyři, stačí. To jsou tři, ne? Čtyři, ne. To jsou tři. Mamka, super pracovitá. Máma, pracovitá, hodná. Hodná. Dobře. Asi jo, jako no. Že jsi ženská, to není vlastnost. Ne? Já teď co na sere, hajdem. No, dobrý, a teď. Já se na to těším. Vlastnost jako i to, že se jakoby, ten partner jako, tolik se ti líbí, že prostě to, no, to je, miluješ to na tom, na ní. To je hustý, to je hustý. To je jako, že žádný holce před ní jako nepovedlo moc, no. Dobrý, tak pojďme na to, co vás sere na partnerovi teďka. Jo, takže. To jsem nevěděla, tam to nevěděla. Já si odskočím za tím. Teď ty vole. Máme 13 minut. Úplně jsem se těšil na to. Ne, fakt mi jako vadí, že je hrozný jako bordelář prostě, jako že mu něco upadne, nechá to tam, ponožky v obýváku, v kuchyni, trenky všude, prostě to mi vadí. Potom možná bych tam dala i tu zodpovědnost, že prostě všude musí být o těch 15 minut dřív. Prostě na premiéře, když všichni chodí pozdě. A... No počkej. A... Co ještě mi vadí? Jo, možná takový to, že se jako hodně až moc chválí furt, jakože. Vždycky přijde k zrcadlu. A to máme jako cip, máme, ne? Máme to tak, ne? Já už moc ne, teda, jako já vždycky... Jo. A pak přijde fáze, že to budu jako přehlížet, ani vylož... mám se jako odsadit. Dobrý si. A to by vyložím, Vaní, to před tím zrcadlem, jo? Jako, no i celkově, jakože on vždycky jako, co to říká, že
že je jako řecký bůh. Wow! Počkej, ale já si dám prdě. Protože ona mi řekne, koukej, jak jsi tlustej, vole. No protože jako já jsem byla zvyklá na ty buchtičky tam a teď jako... Ale my chlapi si to potřebujeme říkat prostě. Jo, takhle. Ale já to myslím ve srandě. No protože holky nás ponižujou. Mm-hmm. Což já tě neponižuju. Schazujou. To není schazování, to je konstruktivní kritika. Že se snaží být jako... Jako právě, oni tě úplně házejí dolů a ty se prostě musíš sám. Musíš si pomoct. Oni chtějí, aby jsme byli nízký sebevědomí, totiž. Aby si myslel, že tě nikdo už nikdy nebude chtít na světě. Tak já si říkám, že to na to bude. Já si musím říkat, že jsem řecký bůh. Jo, musíš. Prostě místo, aby mi řekla ty můj řecký bohu. Prostě tak já si to musím říct sám, vole, no. Dá si řecký jogu a řekne, ale ten je od tebe. Dneska tě sníl. No, to je fakt. Takže prostě to, no. Tak možná to bych trošičku ubrala. Nebo počkej, to říkáš, pravda, že moje tělo je jako vytesané z kamene. Jak kdyby mě vytesali anděle. A já si tak jako usměl. Tak tohle asi neděláme. A já si mrkne. Taky prděl, já to říkám, vole, když to jim takhle... Když je to sranda, tak se vždycky zasměješ, tady se nesměješ. Ne. Ne. Uděláš jenom. Takhle to nedělám, vole, to nedělá nikdo. To bych vystřihl. No. Tak vole. Možná bych to teďka. Mě vadí akorát, že... Zkuste říct, jakou roli by měl hrát chlap a co by měl dělat pro to, aby ten vztah byl šťastný. A potom řekněte, co žena. A projďte to. To je dobrá projďte otázka. To. Angie, ti řekni ti, jak by chlap měl jako být. Promiň, Nikča řekni. Jo, rozumíme si? Jo, chápu. Jo. Obráceně. Jo. Co by měl teda chlap jako dělat, aby... Ten vztah byl šťastný. Zařizovat ty věci. Aby jako fakt jako ta ženská se nepřipadala chlapský kalotek. Mm-hmm. To si myslím, že jako fajn, že to hodně ženský jako vadí. Znám takhle pár párů, co to mají a hodně. Třeba vadí. My jako občas. Jo. A občas jsi takovej chlap. Chlap rodině, ano, je hodně věcí doma opravím víceméně jak to je to. Nás, tak zase ho skoro jsou jiné věci. Tak to, ještě mám říct jako chlap. Zkuste jako vyprofilovat, jak má vypadat, nebo co by měl dělat ten chlap. Aby... No, tak určitě tady ty věci zařizovat a pak třeba, no tamhle to bude. Takže třeba prostě, hele, jedem na vejlet a tak, aby to jako víceméně nezařizovala ženská, ale by to přišlo i z toho, z té chlapské hlavy. Teď jo, neříkám, že ne. Teďka, ale neříkám své špatné vlastnosti, říkaj, jak má vypadat. Ne, jak má vypadat. No a samozřejmě ten táta, ta podpora tam by tam jako měla být a hlavně furt nějaký... říkám vejlety, prostě nápas, ať se furt něco děje, protože já si nedokážu představit, že furt sedíme každý večer u televize, furt to samý dokola s dítětem, to prostě není, nedělá to dobrotu podle mě v tom vztahu tady to, no, tak asi tady to bych asi řekl. Můžete dělat? Protože jsem věděla, že by mě už nikdy nepozval. A on ví, že už by mě nikdy nepozval, že jsem říkala, hele, musím přejít, je to moje šance. Já chci víc money money a takhle to jede prostě a tak to jí zpívám furt, no.